Jsme u dalšího dneska. No. Já jsem vybral něco nový z toho mostu, to je no. Dneska si ukážeme je takový speciální dům, který jsem postavil. Jo a... jsem vám pěkný pánovat. Nevím, že se bude tu má nebo nic je. To je jeden dům, tu znáte. Tenhle dům je, jsem pracoval úplně dlouho. Víš, ono to vypadá výzvo, tak je Michael to udělal, ano. Ale stavět jako apartma, tolik to je hodně, já jsem jenom posledal tu jinou část, to mi stačí a udělal jsem z toho pohodlný, jako pěkný. Ono jsou to těch posledních vyšší, no. Když jdu jako kubatý boháč, to je nějaký, kdo se nevím, to je stejnice, to neřešit. Když jsem byl tak jeden minut. To je ten dům. Nebo je malý. Malý dům. Malý je skvělý, může jít krásně jít. No. Koupíme místo z toho. Tak nic. Co vlastně udělá ten koberec, který je dobře udělaný, že to je to je hezký výhled. Já tu budu teda tam moje zároveň, skvělý. Já na tu cestu, která bude ještě dál a vedlo ještě kolem tohle domu. Já ta cesta je ještě hrozně, ale tohle se mi strašně povedlo. Pak, jako, je stojí věk, jsem si to tady jako udělal úplně, jo, takže tak cíň, jo. Prostě. Tady sorry, to bylo taky tam. Ale to je pěkný výhled, tak to musím říct, že jo, to jsou ty pořádky. Ano, tady to tady musí být, jo, pod bezpečností, jo. Ale výhled je to nádherné. To je pěkný výhled. To nikdo nemá. To je na kopce. Pokrytější výhled. Ne, na hůr, na nebe. To má taky jo nič, jo. Hůr, no ano. Nahoře, no. Kde by to asi nějaký jako než dole. Ale tady v dole. Tady je vždycky pěkně to hovědá. Ne. Prostě. Co ty je? Ne, to je vždycky výhled. Dokola pořád, jo. No. To je pěkný mě, já tak vůbec se nesem. Protože se líbí, když na tom dřevě dali. Jo. Jo, no, pod ním je normálně dřevo, jo. Půjdu se s jistou střechu na náma. No. Takže tak by to bylo. No, to je ukázat. Jeden dům. No, tady je ještě jedna cesta, říkal jsem, že to je kolem toho domu, že jo. No, tady je konstrukce, že jo. Měl by být 15 až 12 bloků. 15 je délka a šířka je 12. Jo, délka je podélníkově, řečka je, to je nahoru, že jo, ta řečka, že jo.
když to něco měří, jak je to obdélníkově, potom když je to něco výškovýho, tak to měříte ze zora do... Prostě vidíte, že jakože dole, jako obdélníkově, takže je to dole. Prostě obdélníkově měříte jako délku, kde to má. Šířka, jak je to, jaký to má, tak může být asi vysoký. Délka, to má být co? Ne, prostě, kolik to má být boku, tak kolik boku to má být na těch stranách a to má být na těch bocích. Na bocích 15, na těch stranách 12. A 15. Skvělý. I když to nevycházelo, že jo, pojde toho. A to je jedno, ne? Tak je zapadané. Ne, já pak tam jdu. Klasicky jdu. Normální jdu. Může být, že jakoukoliv beru, může být jenom ta zraná, nebo klasicky to je, nebo může být jakoukoliv jiná. Ten dům musím se šipat. Je to super. Takový dům. A dělat tuto je ale skvělý, dělat domy, než to dělat jako freestyle, když jsou tady pás, tady jdou, který to umí dobře. Ale já jsem tady tohleto ani nebyl tuto je jako tyhle ty a no, vůbec tam je to, ale ne až takhle, jako když jsem to dělal já, jo. Vůbec na tohle. Jo, takže ten dům byl vytvořen na obku, tak nějak ta střecha tady nebyhá, jo. Ta patna je vysoký, ještě má nějaký patr vejš, takže ta patna tak musí vysoký. Když je do dům, tak uděláš tak jako menšení, že jo. Jako ten dům je tak menší, ale jak se měl k němu hodně, že jo, tohle je Optifine, ale bez těch modů, tak to vypadá jako, že tady nic není a je to prázdný. To je to, je, že to je prázdný, jo? To se ty modu musela pryč, protože nepadá. A tady no. Ale to svítí, to je skvělý. To pak má ten dům, pak. Jako, to jo, to bylo nějaký ten čas, ale hej. A jsem živý, že tak jako dovnitř, no. Co bude ještě tam kus. My jsme si shrnuli, ten je dům. To má... Nevím kolik. Tak. Asi je super mít takovýhle... budoucnostní dům, že to. Takže je super, jo. A musím říct, že tohle je skvělý dům, fakt. Já jsem to zahraje, že z této pomalu mezi chopat a zvěsil tohle. Je to pěkný dům, jo. Takže jo. Takže u mě jsem dojšel vydat zatím. Tomorrow is so